vážení rodiče, milé dámy a pánové, vážené absolventky a absolventi, dovolte, abych vás přivítal na mírně nestandardním slavnostním předávání maturitních vysvědčení 3D 4. B. Na úvod bych požádal pana ředitele, doktora Chudárka, aby pronesl úvodní projev. Hezké dopoledne vám všem, vážené kolegyně, vážení kolegové, milé absolventky, milí absolventi. A hezké dopoledne také vám všem, kteří nás v tuto chvíli sledujete na dálku. Milé absolventky, milí absolventi, není tomu tak dávno, co jste byli studentkami a studenty našeho gymnázia na Lesní čtvrti. Na stužkovacím večírku jste se na chvíli proměnili v maturantky a maturanty a po úspěšném složení maturitní zkoušky jste se stali absolventkami a absolventy naší školy. O maturitě se mnohdy říká, že je zkouškou dospělosti, ale latinské slovo maturus neznamená pouze dospělý, znamená také zralý, tedy schopný cílevědomé tvůrčí práce, schopný usilovat o dokonalost, krásu, radost a o dobro. A to nejen o dobro v sobě a pro sebe, ale také pro všechny, které potkáváme ve svém životě. I když dnes skončíte svá studia na našem gymnáziu, studovat budete. Latinské slovo studere totiž neznamená pouze učit se, ale znamená také usilovat o něco, snažit se o něco, získávat co nejvíce dovedností, vědomostí, návyků, názorů, a to názorů na život, na jeho podstatu i na člověka v něm. Člověk je totiž jediným tvorem na naší zemi, který ví. A dokonce ví, že ví. No a ti moudří jsou si vědomí toho, co nevědí. A já vám přeji, abyste toho ve vašem životě věděli vždy co nejvíce. Jan Werich řekl, když už jednou člověk je, tak má koukat, aby byl. A když kouká, aby byl a je, tak má být tím, čím je, a nemá být tím, čím není, jak tomu v mnoha případech je. A já vám přeji, abyste si ve svém životě našli tu správnou cestu. Abyste zůstali vždy sami sebou, abyste si na nic nehráli, či nemuseli hrát. Dovolte mi, abych v tuto chvíli poděkoval jménem svým i jménem vašim, všem vašim vyučujícím, rodičům, příbuzným, přátelům, z nichž každý se svou měrou bez pochyby podílel na tom, že dnes převezmete maturitní vysvědčení. A současně přeji nám, kteří na této škole zůstáváme, abyste se rádi vraceli a přicházeli nás informovat o vašich třeba jen dílčích úspěších. Věřte, že vás vždycky rádi uvidíme. Mějte se moc fajn. Děkuji. Já děkuji panu řediteli za velmi krásná slova a nyní bych poprosil paní třídní učitelku, paní magistru Luci Janku, aby něco řekla i vám, ona. Takže dobrý den všem. Dneska to bude další, nebude to spatra. Takže, milá, už skoro bývalá třído. Přemýšlela jsem, jaké si mám pro vás připravit závěrečné slohové cvičení, když nás Cermat pro letošek ušetřil podobné výzvy. Tentokrát tedy, jak říkám, radši z papíru. Pokusím se tu nastínit pár myšlenek, momentů a vzpomínek, které mi v poslední době bleskly hlavou. Takže nejprve. Má přání Ježíškovi z posledních 4 let. Za prvé. Ať už se ta první B začne konečně učit, vždyť jsou na Gimplu. Za druhé, následující rok. Ať už se ta druhá B konečně začne družit. Za třetí, další rok uplynul. Krucinál, ať už ta třetí B začne makat. Cečko už nás bere o několik příček. A za čtvrté, máme tu poslední ročník.
Proboha, kdy ta čtvrtá B začne vážně uvažovat, kam dál? O vás se říká, že patříte ke generaci, která s gustem obchází překážky. Z části je to naše vina. Nechceme, aby naši potomci zažívali to, co my. Málo svobody, omezené možnosti, marný boj s větrnými mlýny. Ovšem přirozeností člověka je chránit sebe. Proč se tady zbytečně vysilovat? Co kdyby skutečně o něco šlo? Že? Vždyť do kopce s těžkým nákladem se táhne pouze osel. My vyjedeme pohodlně nahoru, lanovkou, rovnou k cíli. Většina z vás příchodem na gymnázium a možná ani žádné překážky neznala. Někteří je zcela jistě nepoznali ani během této docházky. Tedy až do března. V tu chvíli, myslím, nastal v mnoha myslích pořádný chaos. A hodně se toho ze dne na den změnilo. Jistě, žádný ranní budík, žádné přímé ohrožení zkoušením či neplánovaným testem. Pár týdnů bezbřehé svobody nebo snad urputné snahy zorganizovat si své školní povinnosti? Až se opět objevil na scéně strašák maturit. Na jednu stranu jste získali výhodu delší přípravy na samotné zkoušky, tedy i přijímací. Na druhou stranu jste museli zmobilizovat svou sebekázeň a houževnatost a doučit se věci, na které už v posledním ročníku ve výuce nedošlo. Tudíž překážka zcela neočekávaná, která prověřila mnohé. O tom víte sami nejvíce. Můžeme tedy směle říci, že letošní maturitní ročník je čímsi mimořádný. Jsem ráda, že jsem u toho byla a obohatila si svou sbírku maturitních zážitků. Konec konců i naše čtvrteční zakončení maturitních zkoušek bylo velmi působivé. Především a vaše povšechně rozumné glosování uplynulých 4 let našeho společného soužití, což mě vede k naprosto nezlomnému přesvědčení, že jsme si prostě byli souzeni. A hned vám sdělím důvody. Tak, bylo jistě třeba zvládat toho extroverta za katedrou, který se neustále na něco ptá, tahá z vás rozumy, názory a vnucuje vám literární a stylistické hodnoty. Dále vám bylo nutno předat spolehlivý návod, jak udržet v ruce knihu, odhodlaně zaměřit svou pozornost na umělecký i neumělecký text, uchopit hlavní myšlenku, zapsat si do paměti nejen dějové složky, typy promluv, ale i jméno hlavní postavy. A také objevit fenomén čtení mezi řádky, pochopit ironii a nadsázku, dešifrovat metaforu či metonymii. A také bylo třeba si prožít skutečný školní řád, ne jen výčet všemožných povinností a nařízení, zažít disciplínu, důslednost a také nekompromisní přístup. A také se hodně apostrofovat. Byli jsme a zůstaneme různí. Ono je s někým na stejné vlně i jako jízda na již zmíněné lanovce. Máme své pohodlí, kocháme se a necháváme se ukolébat tou pohodou. Ale nakonec je to celkem nuda. Takže na závěr, vážení, obstáli jste, vydrželi jste a pochopili jste. Buďte rozumní, pracovití a šťastní a žijte. Tak já moc děkuji paní třídní učitelce, paní Janku. No a nyní bychom přistoupili k předávání vlastních maturitních vysvědčení. Radomír Bábek, Prospěl. Tak. Eva Čihánková, Prospěla s vyznamenáním. Aneta Elblová, Prospěla. Michal Fahjan, Prospěla s vyznamenáním. Katka Hlísková, Prospěla. Eliška Hofmanová, Prospěla. Michal Jankůj, Prospěl.
Renata Kainová prospěla. David Kocman prospěl. Adéla Konečná prospěla. Anička Kopálková prospěla s vyznamenáním. Adéla Kovářová prospěla s vyznamenáním. Monika Krajčová prospěla. Adriana Lorencová prospěla. Iva Matulíková prospěla s vyznamenáním. Klára Matoušů prospěla. Jakub Mňačko prospěl. Renata Ohnoutková prospěla s vyznamenáním. Martin Ohnout prospěl se samými výbornými. Katka Polášková prospěla s vyznamenáním. Terka Přiklerová prospěla. David Ševčík prospěl. Katka Šišková prospěla. Matyáš Trčala prospěl s vyznamenáním. Katka Vacenovská prospěla s vyznamenáním. Kristýna Večerková prospěla. Ondřej Večeřa prospěl. Vojta Vrba prospěl se samými výbornými. Aneška Zámorská prospěla. Tak a jsme téměř u konce. Já jsem se chtěl ještě zeptat, zdali někdo za třídu nám chtěl ještě něco říct, případně se rozloučit. Měl jsem takovou informaci. Já se teda omlouvám, že to nebudu mít na tak dlouho, jak už tady bylo. Každopádně doufám, že to bude aspoň působivé. Takže, teď už se určitě stěhuješ do Brna a jdeš studovat psychologii. Maturitu si zvládla na samé. Tak nějak zněl můj zápisek v dopise od sebe pro sebe z našeho předprvákového seznamováku. Bohužel, jen třetina výroku je správná. Tyto dopisy jistě u všech z nás vyvolaly dávno zasunuté a zapomenuté vzpomínky tam někde hluboko a pak taky dojem, jak čas rychle letí, co jsme za 4 roky prošli a jak jsme to úspěšně završili minulým týdnem. Byla to odysea, škola jako škola, občas i škola hrou, ale především škola života. Nevždy to bylo lehké, často se vtírala skepse a nechuť. Nutilo nás to neustále přeskládávat žebříčky hodnot, hledat balanc a dospět. Netroufám si říct, že jakýkoliv z těchto procesů je u konce, jelikož každý z nich je během na dlouhou trať, dokonce troufám si tvrdit celoživotní snahou. Co je důležité, Gimpl nám dal základ. Dali jste nám do vínku znalosti od zapojování elektrického obvodu přes anatomii paryb až k Aristotelově estetice. V lepším případě je to skvělý začátek na cestě za statusem renesančního člověka. A pokud ne, aspoň máme spoustu zážitků. Však, jak se říká, zážitky nemusí být krásné, hlavně když jsou intenzivní. To může potvrdit naše paní třídní. A tím se loučíme. Přeji nám všem jen pozitivní zítřky v kruhu milovaných lidí a pro učitele extra, aby přicházející prváci byli aspoň tak skvělí, jako jsme byli my.
Tak všem formálně věcem se zdá bylo dnes učiněno zadost, ale myslím si, že ukončit předávání maturitních vysvědčení bez Gaudeamu by bylo velmi špatně. Takže pokud známe slova, zaspívejme si a tím asi skončí váš pobyt na gymnáziu. Gaudeamus iturium est cum solus, Gaudeamus iturium est cum solus. Hostibus in gladio ventutem, los molestas servitutem, los habebit humus, los thank you.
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 Vážení rodičové, vážené kolegyně, vážení kolegové, milé absolventky, milí absolventi, dovolte, abych vás přivítal na slavnostní předávání maturitních vysvědčení třídy 4. C. Sešli jsme se na trošičku netradičním místě, ale o to více si myslím, že si to užijeme. A na úvod bych požádal pana ředitele o krátký slavnostní projev. Hezké dopoledne vám všem, vážené kolegyně, vážení kolegové, milé absolventky, milí absolventi. Hezké dopoledne také vám všem, kteří nás nyní sledujete na dálku. Milé absolventky, milí absolventi, nedávno jste ještě byli studentkami a studenty našeho gymnázia. Při stužkovacím večírku jste se na chvíli proměnili v maturantky a maturanty a po úspěšném složení maturitní zkoušky jste se stali absolventkami a absolventy našeho gymnázia. Jsem přesvědčen o tom, že každý z vás má již nyní svůj plán, co a jak dál. Plán je vždy jistě důležitým základem, ale neméně důležité jsou i cesty a prostředky, jakými jsou plány uskutečňovány. Přeji vám, vašim rodičům, příbuzným, přátelům a v neposlední řadě vašim vyučujícím, aby jak vaše cíle, tak i způsoby, kterými jich budete dosahovat, měli vždy tvář. Tvář lidskou, za kterou tluče chápavé srdce. Protože nejen vědění, ale i cit formuje život člověka a pouze v dokonalé harmonii intelektuálního a citového života je možné vytvářet společnost skutečných lidí. Moje a jistě i vaše velké poděkování patří v tuto chvíli právě vašim vyučujícím, rodičům, příbuzným, přátelům, z nichž každý se svou měrou podílel na tom, že dnes převezmete maturitní vysvědčení. Nezapomínejte prosím na ně. A ještě bych vám chtěl popřát do vašeho dalšího života hodně radosti, úspěchu i lidského porozumění. Ale co je to ta radost? Již před delší dobou jsem četl docela zajímavý názor. A to, že zdrojem radosti je vlastní svědomí, zatímco zdrojem zármutku je vlastně také vlastní svědomí. A to tak, že dobré svědomí je zdrojem radosti, zatímco špatné svědomí je zdrojem zármutku. A já vám přeji, abyste ve svém životě mohli prožívat a prožívali co nejvíce právě té radosti. No a ten úspěch, tady si pomohu slovy,
která řekl významný fyzik Thomas Alva Edison. Tajemství úspěchu v životě nespočívá v tom dělat jen to, co se nám líbí, ale také nalézt zalíbení v tom, co děláme. A já vám přeji, ať se vám i toto daří. A ještě jedno přání, přání mé i mých kolegyň a kolegů. Vracejte se rádi do našeho Gimplu, na naší tady lesní čtvrti a přicházejte nás informovat o vašich třeba jen dílčích úspěších. Věřte, že vás vždycky rádi uvidíme. Na úplně na závěr přeji nám všem hezký dnešní den a hlavně pevné zdraví. Mějte se všichni moc fajn. Já děkuji panu řediteli za velmi krásná slova a nyní bych poprosil třídního učitele, pana Marka Čecháka, aby něco řekl i on vám. Děkuji. Vážený pane řediteli, vážený pane zástupce, vážení kolegové, online diváci, milí absolventi. Před 4 lety za mnou přišel pan zástupce a ptal se mě, jestli už jsem se na nové škole dostatečně adaptoval a jsem připraven vzít třídu. A já na to sebevědomě, tak jestli jako myslíte, že v zájmu celku snad, tak já bych to tedy do počtu, kdyby to radši vzal někdo jiný. Přiznávám, takhle úplně to nebylo, ale 100% přesvědčený jsem o tom nebyl. Třídnictví jsem, jak vidíte, dostal a byla mi přidělena třída 4C. A dnes již můžu říct, že to bylo mé velké štěstí a moc jsem si to užil. Od první chvíle to byla parádní jízda, žádná horská dráha nahoru a dolů, ale stále nahoře, jak ve čtvrtek správně podotknul Filip ve svém proslovu. Byla to jízda klidná, pohodová, ale v žádném případě ne nudná. Ve třídě celé 4 roky panovala vynikající pracovní a přátelská atmosféra, týmový duch, studenti chtěli být lepší a lepší a vždy, když byli vyhlášeni v rozhlase jako prospěchově jedna z nejlepších tříd, nebáli se, a tady bych rád zdůraznil slovíčko, společně se zaradovat a odměnit se potleskem. Není tedy žádným překvapením, že všichni uspěli i u maturitních zkoušek, a to tak, že skvěle. Milí absolventi, maturitu máte v kapse, gratuluji vám. Ale zároveň musím konstatovat, že nejste v cíli. Z pohledu tělocvikáře bych to přirovnal k cestě na vrchol, kde jste dosáhli základního tábora a čekají vás další a další výškové tábory a já vám přeji, ať se vám na cestě k vašemu vysněnému životnímu vrcholu daří. Z pohledu informatika bych řekl, že jste dosáhli dalšího levelu, další úrovně. V průběhu tohoto levelu jste sbírali dovednosti, zkušenosti, zbraně, čímž myslím tedy to, co jste se v průběhu studia naučili, ale body, kredit získaný na této škole se do dalšího levelu nepřenáší. Já vám přeji, abyste v každém dalším levelu získali potřebný kredit co nejdříve, abyste o něj nikdy nepřišli a získali mnoho a mnoho dalších úrovní. A ať už vás ale život zavede kamkoliv, přeji vám, abyste byli šťastní a spokojení. Tak. Já děkuji za neméně krásná slova vašeho pana třídního učitele. No a nyní bychom přistoupili k tomu, pro co jsme se tady sešli, a to předávání slavnostního předávání maturitních vysvědčení. Tak v prvním pořadí s celkovým prospěchem prospěla Alžběta Bláhová. Filip Blažek prospěl. Justýna Čeleďová prospěla. Simona Hrachovská prospěla. Gabriela Jeřábková prospěla s vyznamenáním. Michaela Juráková prospěla. Veronika Jurčíková prospěla s vyznamenáním. Anna Juřenčáková prospěla s vyznamenáním.
Adéla Kratochvílová Prospěla. Kateřina Macharáčková Prospěla s vyznamenáním. Matěj Mikel Prospěl s vyznamenáním. Eva Navrátilová Prospěla s vyznamenáním. Matěj Novák Prospěl. Milan Pacejka Prospěl s vyznamenáním. Ingrid Pilušová Prospěla. Magdalena Píšťková Prospěla. Jáchym Poštulka Prospěl s vyznamenáním. Jan Pšenčík Prospěl. Kateřina Sedmerová Prospěla s vyznamenáním. Keren Sověková Prospěla s vyznamenáním. Nikol Štrobachová Prospěla. Štěpán Tichý Prospěl. Anna Tomisová Prospěla. Jan Vašut Prospěl s vyznamenáním. Tereza Vrtělová Prospěla. Tereza Zapletalová Prospěla s vyznamenáním. Terezie Zatloukalová Prospěla. A na závěr Rebeka Zemancová Prospěla s vyznamenáním. Tak, já děkuji panu řediteli a panu třídnímu učiteli za předání maturitních vysvědčení a nyní bych požádal zástupce absolventů a absolventek o nějaké poselství, které si tady připravili. Tak, dneska je 23. krát 2, plus venku 19 stupňů, minus jisté zrzavé vlasy na hlavě jednoho krásného hocha. 28, Tereza Zapletalová. Pojď sem. Já se to dneska nenaučila. Bohužel. Tomu se nevyhneš, tak jako tak, to nepotřebuješ. Takže, komu, pověz nám, komu bys za ty 4 roky chtěla poděkovat? No tak, já bych chtěla poděkovat... Nahlas. Celému učitelskému sboru a vedení, že to s náma vydrželi a byli, jak se to říká? No. No, schovývaví. Ch nebo h? Ch. Dobře. No, co nám k tomu ještě řekneš? Tak ještě školní jídelna. Jo, když to tady tak chválíš, tak co bys k ní řekla? Chutná. Já jsem se tuto část moc nenaučila, teda. Rebeka Zemancová, to ty nám k tomu řekneš? Paní Lukášová, ta mě vždycky překvapila svými exotickými... No, to bylo dobré, to stačí, děkujeme. A Tereza nám teda ještě něco poví k jejímu třídnímu učiteli. No. Jinak ji nepustím v maturitě. Tak jaký byl? Má 2 děti a je mu něco kolem 40. A... Ne, jako třídní. Aha, tak no, jako tělocviky jsem nikdy neměla moc ráda. A pod tou vrstvou karate se možná skrývá vrstva, co miluje svých 30 žáků. Nádherné, líp bych to neřekl. Tak nám to tady Žačka krásně zhrnula a má samozřejmě pravdu. Na této škole se opravdu tyto 4 roky děli krásná kvalitní šprťouchlata a já bych teda chtěl jménem mým, jejím i své celé třídy vám říct jedno velké, není z... Děkujeme. Tak, já děkuji zástupcům třídy 4C za celkem pěknou a povedenou scénku.
A asi by byla velká škoda nezakončit tady to slavnostní předávání, to, na co jsme většinou vždycky zvykli, a to no, studentskou hymnou Gaudeamus. A můžeme si ji společně zaspívat. Gaudeamus igitur, juvenes dum solus. Gaudeamus igitur, juvenes dum solus. Hostibus jubla violentutem, los molestas servitutem, los habebit humus, los habebit humus. Viva academia, viva professores, viva academia. Ještě jednou vám gratuluju a těm mnoho úspěchů v životě po maturitě.
Thank you.
Thank you.
Vážení rodiče, milé kolegyně, milí kolegové, absolventky a absolventi, vážený pane řediteli, dovolte, abych vás přivítal na předávání, slavnostní předávání maturitní vysvědčení třídy Oktávy a na úvod bych poprosil ředitele školy, pana doktora Jana Chudárka, aby pronesl úvodní slavnostní projev. Hezké dopoledne vám všem, dámy a pánové, vážené kolegyně, vážení kolegové, milé absolventky, milí absolventi, hezké dopoledne i vám všem, kteří nás nyní sledujete na dálku. Milé absolventky, milí absolventi, sešli jsme se dnes proto, abychom vám předali po vašem osmiletém působení na naší škole maturitní vysvědčení. Vždycky, když při této významné příležitosti přemýšlím o tom, co našim abiturientkám a abiturientům říci, si znovu a znovu uvědomuji, že to vůbec není jednoduché. A to hned z několika hledisek. Na bilancování vašeho osmiletého působení na naší škole je příliš brzy. Bilancovat se má vždy až po určité době, kdy jsme schopni se oprostit od všech těch emocí, které v kladném i záporném slova smyslu vždy ovlivňují pohled člověka na prožívanou realitu. Říkat vám, že jste právě absolvovali kvalitní střední školu, která se vám snažila dát a snad i dala ty nejlepší základy do vašeho dalšího, a to nejen studijního života, je také předčasné. To ukáže až následující období, kterým budete ve svém studijním, profesním či osobním životě procházet. No a v okamžiku, kdy zcela jistě a pochopitelně prožíváte určitou přirozenou euforii z toho, že jste právě dosáhli svého prvního vyššího postupného cíle ve svém studijním či profesním životě, by nebylo ani na místě vám příliš zdůrazňovat, že ten skutečný život, který máte před sebou, je poněkud složitější a komplikovanější a že bude záležet hlavně na vás, jak si ho zařídíte. Ale to, co vám chci a mohu říct si zcela jasně, je následující. Jsem přesvědčen o tom, že každý z vás má již nyní svůj plán, co a jak dál. Plán je vždy určitě důležitým základem, ale neméně důležité jsou i cesty a prostředky, jakými jsou plány uskutečňovány. Přeji vám, vašim rodičům, příbuzným, přátelům, aby jak vaše cíle, tak i způsoby, kterými jich budete dosahovat, měly vždy tvář. Tvář lidskou, za kterou tluče chápavé srdce. Protože nejen vědění, ale i cit formuje život člověka a pouze v dokonalé harmonii intelektuálního a citového života je možné vytvářet společnost skutečných lidí. Milé absolventky, milí absolventi, moje a jistě i vaše velké poděkování patří v tuto chvíli právě vašim vyučujícím, rodičům, příbuzným, přátelům, z nich každý se svou měrou podílel na tom, že dnes převezmete maturitní vysvědčení. Nezapomínejte prosím na ně. Rád bych vám také popřál do vašeho dalšího života co nejvíce radosti, úspěchu, ale také lidského porozumění. A pokud se týká o to lidské porozumění, tak tady bych rád vzpomněl na ten minulý týden vašich ústních maturitních zkoušek, kdy jsem při obcházení těch zkušebních komisí měl možnost vyslechnout rozbor jednoho z nejvýznamnějších děl moderní světové literatury,
rozbor díla, které se na první pohled zdá být pohádkou, ale pohádkou v pravém slova smyslu není. Asi všichni tušíte, že se jedná o knížku Antoine de Saint-Exupéryho Malý princ. Je to knížka, kterou můžeme číst v každém věku, kterou můžeme číst opakovaně a vždycky v ní najdeme něco nového, vždycky v ní najdeme něco obohacujícího. A mě velmi zaujal v této knížce právě příběh Moudré lišky, kde liška v závěru své diskuze s Malým princem říká, tady je to mé tajemství, úplně prostinké, správně vidíme jen srdcem, co je důležité, je očím neviditelné. Myslím si, že toto je myšlenka, kterou by si mohl zapamatovat každý z nás. Milé absolventky, milí absolventi, a ještě jedno přání. Vracejte se rádi do našeho gymplu na Lesní čtvrti a přicházejte nás o vašich třeba jen dílčích úspěších informovat. Věřte, že vás vždycky rádi uvidíme. No a úplně na závěr mi dovolte popřát nám všem hezký ne dnešní den, ale i dny další a hlavně pevné zdraví. Mějte se moc fajn. Děkuji. Já děkuji panu řediteli za velmi krásná slova a určitě o nic méně krásnější slova pro vás má připravené váš pan třídní učitel, pan Jaroslav Machačík. Vážený pane řediteli, vážení kolegové, milá teď už bývalá oktávo, a bohužel už je to tady, ten den, na který jste 8 roků čekali, kterého jste se možná báli, anebo na který jste se těšili. A těch 8 roků uteklo hrozně rychle. Je hrozně zvláštní, co ta naše matka příroda za těch 8 roků je schopna vytvořit. Já to teda znám jenom z vyprávění, protože prý, když jste v tom září 2012 nastoupili, tak jste byli malí, vyukaní, bloudili jste, většina školy se na vás dívala zhora, nebo nejběrně, když jste byli nejmenší. A za těch 8 roků z vás vyrostli dospělí mladí lidé, sebevědomí pánové, sebevědomé slečny, krásné slečny, prostě ten skok, který jste udělali za těch 8 let, je úžasný. Hrozně mě těší, že jsem měl možnost být vám aspoň část cesty průvodcem. Na tu první, na tu nejtěžší část vás připravila moje kolegyně Eva Jurčáková, která je tady mezi námi. A ta vás naučila ty nejtěžší věci. Jak tady nebloudit v lese, jak se nestratit, jak se v tom naučit chodit, jak se vyznat v těch učitelích, jak číst mezi řádky, jak prostě splnit úkoly a ještě si nechat trošičku volného času na své koníčky, na svoje záliby. Takže je mi ctí, že jsem byl aspoň těch 5 let vaším třídním, vaším průvodcem a hrozně mě těší, že jste mě nesklamali, protože když dávno jste se mě ptali, proč jsem si vás vybral, tak jsem říkal, že by mě zajímalo, kam to dotáhnete. Jo? Že jste hrozně ambiciozní, nadaná třída, že máte našlápnuto úžasným způsobem a mě hrozně těší, že jste tady toto, tu naději vlastně v sobě udrželi a pořád ji máte před sebou. Že i ty maturitní výkony, které jste minulý týden předváděli, tak byly úžasný. Byla to radost pohledět, poslouchat. A já vám hrozně přeju, abyste se tady na té uvozovkách vítězné vlně udrželi co nejdýl. Aby, až se dostanete na vysokou školu, jakožto, že už jste prakticky všichni přijatí a už jenom váháte, teda, kterou z těch vybraných škol si vyberete, abyste tam studovali, tak abyste všechny zkoušky dělali nejlépe na první pokus. Abyste pokud možno co nejméně krát slyšeli, tak pane kolego, je mi líto, přijďte příště. Abyste všechno zvládali prostě s nadhledem, když přijde nějaká havárka, nějaký stres, tak abyste byli schopni překročit,
povznést se a překonat tady ty překážky. Přeju vám, ať se vám daří. Budu hrozně rád, když se za pár let ukážete a řeknete mi, ano, tak už nastupuju někde na nějaké významné místo, jo, že mám vystudovanou tu a tu školu. Takže to je pro nás největší odměna. Nejenom to, že jsme vás vychovali, že jsme vás naučili plavat, létat a nebloudit, ale to, že jsme vám dali ty základy, na kterých můžete potom v tom osobním a profesním životě stavět dál. Přeju vám krásné prázdniny, byť teda o měsíc kratší, než bývá v tuto dobu obvykle. Užívejte si volna a hrozně rád vás zase někdy uvidím. Mějte se krásně. Já děkuji panu třídnímu učiteli, no a teď přichází ten okamžik, pro který jsme se tady asi sešli, to znamená, že si převezmete svá maturitní vysvědčení z rukou ředitele školy, pana doktora Jana Chudárka. Tak, jako první si pro maturitní vysvědčení půjde paradoxně ten, který mezi nás přišel jako poslední, to je Eda Baloš. U maturity prospěl s vyznamenáním. Dále následuje Michal Berky, u maturity také prospěl s vyznamenáním. A dokonce se samými výbornými. Stejně jako další v pořadí, Honza Borovička taktéž prospěl s vyznamenáním se samými výbornými. Barča Dohnalová u maturity prospěla s vyznamenáním. Eliška Doležalová u maturity prospěla. Honza Forejtar u maturity prospěl s vyznamenáním. Kuba Haša u maturity taktéž prospěl s vyznamenáním. Anička Jašová drží tradici, takže také prospěla s vyznamenáním. Matyáš Jurák u maturity prospěl s vyznamenáním. Lenka Kostelníková u maturitní zkoušky prospěla. Barča Křepelková u maturity prospěla s vyznamenáním a se samými výbornými. Kuba Macek, předseda třídy, a u maturity prospěl s vyznamenáním a také se samými výbornými. Petr Molek u maturity prospěl. Míša Murková u maturity prospěla s vyznamenáním. Honza Polách u maturity prospěl s vyznamenáním. Kamil Prokůpek u maturitní zkoušky prospěl. Pepi Přecechtilová u maturitní zkoušky prospěla s vyznamenáním. Martin Rajš u maturitní zkoušky prospěl s vyznamenáním a také se samými výbornými. Jirka Skopal u maturitní zkoušky prospěl s vyznamenáním. Anička Schovajsová u maturitní zkoušky prospěla. Katka Skibová u maturitní zkoušky prospěla s vyznamenáním a se samými výbornými. Terka Staňková u maturitní zkoušky také prospěla s vyznamenáním i se samými výbornými. David Strouhal
u maturitní zkoušky prospěl s vyznamenáním. Veronika Strušková u maturitní zkoušky prospěla. Honza Stržínek u maturitní zkoušky prospěl s vyznamenáním a se samými výbornými. Vojta Šanda u maturitní zkoušky prospěl. Tereska Václavíčová u maturitní zkoušky prospěla s vyznamenáním. Honza Vaněk u maturitní zkoušky prospěl. Honza Vlk u maturitní zkoušky prospěl s vyznamenáním a se samými výbornými. A poslední, a dalo by se říct asi to nejlepší nakonec, protože Eliška Vlková u maturitní zkoušky prospěla s vyznamenáním se samými výbornými a za celých 8 let studia na vysvědčení neměla jinou známku než jedničku. Tak, já děkuji panu řediteli i panu třídnímu učiteli za slavnostní předávání maturitních vysvědčení a přiznám se, že nepředám slovo Kubovi Mackovi, který by měl něco maličko říct za třídu, tak si myslím, že by stálo za zmínku, že s vámi odchází velmi mnoho zajímavých osobností, které na téhle škole působili a zanechali stopu. Jedna z nich je to, že můžeme například dneska to mít online a chtěl bych poděkovat Davidovi a panu Stržínkovi, na už křestní jméno jsem si teď nespomněl, Honzovi, kteří se u toho zamotali a ještě i se svým spolužákem. Máme tady k Kubu, který táhl studentskou radu a další věci. Máme tady možná budoucí politiky, máme tady 100% budoucí právníky a lékaře. Tohle je velmi kvalitní třída a já jsem hrdý, že jsem u vás mohl učit a bylo mi ctí tam strávit alespoň teda jednu hodinu týdně v posledním maturitním ročníku. By nám to trošičku zkrátilo a na debaty s vámi rozhodně nezapomenu. A teď bych požádal tedy Kubu Macka, aby nám něco maličko řekl. Dobrý den. Vážený pane řediteli, vážené paní profesorky, pane zástupče, pane třídní, milí spolužáci a vážení televizní diváci. Vítám vás u dnešního předávání ze své pozice. Moje jméno je Jakub Macek, jak už jste slyšeli, a byl jsem poměrně dlouho předsedou této třídy. To je 8 let, což jsou v podstatě 2 poslanecké mandáty. Když jsem včera v noci přemýšlel kolem druhé v těžké depresi, co vám tu dneska řeknu, tak jsem navštívil stránku projevy.cz/maturita. Přátelé, nic takového bych v životě říkat nechtěl, ale pokud se kdokoliv z vás doma nebo i vás tady ocne v situaci, že byste cítil, že se mu nelíbí, co říkám, navštívte to, je tam spoustu frází, které nic neznamenají, ale třeba zahřejí u srdíčka. 8 let je v podstatě oxymoron, protože je to hrozně dlouhá doba na to chodit na stejné místo každý den a dělat každý den to samé, ale strašně krátká doba na to začít kamarádství, přátelství a rovnou zkontrolovat, že bude v pořádku. Protože ty zkoušky, ty čekají tam venku, až vystoupíte z té třináctky, až odejdete tady z toho skleníku, z toho uzavřeného prostoru, ten život čeká až tam venku. Myslím si, že z této školy si každý odnáší něco jiného. A je to čistě jeho věc, co si odnáší. Někdo si odnáší to, že ví, co dělá těleso ponořené do kapaliny. Někdo si odnáší to, že ví, co dělají slunce jasná světu jiných, když bloudí blankitnými pásky. Někdo zjistil, jak se dostat ze sedmičky do jídelny za půl minuty. To všechno je v pořádku. Možná se ptáte, co si odnáším já. Dovolte mi, pane řediteli, abych už podruhé před vámi parafrázoval motto vaší školy. Já si prostě myslím, že jednoduchá cesta někam vede. Když víte, kam jdete, když víte, s kým jdete a když víte, proč tam jdete. To jsou situace, kdy jednoduchá cesta někam vede. Abych vám přál, aby pro vás někam vedla. Když jsme u té cesty, potkáte v životě spoustu křižovatek, kde se budete muset rozhodnout, jestli po betonu nebo po polňačce, jestli doleva nebo doprava. Pamatujte vždycky, že když půjdete doleva, uteče vám to, co je vpravo. Když půjdete doprava, uteče vám to, co je vlevo. Tak je to se vším. Náš život je v podstatě jenom rozhodování. Jak už řekl pan ředitel, správně vidíme jen srdcem. Já z Malého prince přidám ještě jeden citát. Dospět nevadí, vadí zapomenout. Když jsme u toho Malého prince, představme si, co kdyby se tady teď zhmotnil Malý princ. Zatáhl by někoho za rukáv a zeptal by se, čemu to tleskáte? Někdo z vás by odpověděl, no, odmaturovali jsme.
A čemu tu tleskáte? Zeptal by se malý princ. No, měli jsme dobrý studijní průměr. Aha, zeptal by se malý princ. A máte tu přátele? Bylo vám tu dobře? Bavili jste se tady? Smáli jste se? Byla tady legrace? A to je podle mého názoru ta hlavní otázka, co bychom si teď měli pokládat. A já si myslím, že na této škole zanechávám obrovskou stopu. Ať už mluvím o našich sportovcích, kteří reprezentovali úplně ve všech sportech a mnohdy zjistili až v autobuse, jestli jdou na hokej nebo na balet. A stejně to zvládli obojí, naše šílené vědátory, naše debaťáky, naše televizní kolegy a všechno to, jak to krásně fungovalo dohromady. Ono to studium na té škole, jak už jsem říkal, každému dalo úplně něco jiného. A teď je to jenom na vás. Gymnázium, to jsou možnosti. Ten papír, co teď všichni držíte v ruce, za to nepojedete vlakem zadarmo, ani na to nezbalíte holku. Je to jenom papír z gymplu. A teď je na vás, jak všechny ty otevřené dveře použijete, kudy půjdete, jak směrem se dáte, jaké možnosti si vyberete. Je to jenom o tom potenciálu, který jste dostali. Možná se někteří z vás ptají, proč mám v ruce tu nádražáckou čepici. Je to poměrně absurdní prvek, uznávám. Ale o nás Češích se říká, že tím, že nemáme moře, jako Jižané, tak jsme národ železničářů. Tak jsem si přinesl tuto nádražáckou čepici, abych vám v duchu cestujících ve vlaku popřál do života něco dobrého. Takže vážení spolucestující, přeji vám, aby vám nikdy neujel vlak, abyste nemuseli jezdit na černo. Abyste vždycky našli ve vlaku svoje místo, aby vám tam, kde sedíte, bylo dobře. Případně, abyste věděli, jak fungují místenky. Že? A takové to největší, ať už pojedete kamkoliv, abyste vždycky věděli, kam jedete, s kým jedete, za kým jedete a proč tam jedete. Vážení spolužáci, šťastnou cestu. Myslím, že nyní bylo naprosto zřejmé, proč Kuba Macek se stal předsedou třídy již v Primě a stejně tak, proč jsem před chvíličkou zmiňoval o tom, že tahle třída tady zanechá celkem velkou brázdu. No a formalitám asi bylo učiněno zadost a my bychom měli naše slavnostní předávání nějakým způsobem ukončit a nemůže to být nijak jinak než studentskou hymnou Gaudamus igitur. Takže já doufám, že si zaspíváme všichni společně. A já vám přeji do života hodně štěstí.